Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa a je to další strašně moc očekávané video. Dnes točím video ze vlastně takové skupiny, která se jmenuje Manifestace a dnes to máme takové odvětví, které se jmenuje Sublimial. Dnes si popovídáme o tom, co je Sublimial, jak se používá a jak vlastně funguje. Jak už jsem řekla, je to odvětví manifestace a už jedno video o manifestaci mám, které najdete tady, můžete se podívat a pak se vrátit zpátky sem. Na Instagram, který mimochodem máte tady, kde mě můžete sledovat, jste mi hodně psali, ať dělám další videa o tom, protože vás to hrozně bavilo a hrozně vás to zajímá, tak já si direct čtu a tak točím zase takovéhle video. Začneme teda tím, co je Sublimial. Upřímně jsem o tady té věci zjistila asi teprve měsíc a půl zpátky. Já jsem vůbec o tady tom nevěděla a random jsem na tom narazila a začala jsem si vlastně zjišťovat, co to vlastně je, protože tady to téma manifestace a meditace a takovéhle věci mě hrozně zajímají. Tak jsem se začala zjišťovat, co to vlastně je a proč to lidi vůbec používají a jak to funguje a jestli to vůbec funguje. Takže přesně proto točím tohle video a jelikož jsem tady tu věc, jako je Sublimial, zkusila na sobě a můžu říct, že funguje, tak se s váma o to chci podělit taky, protože je to hodně zajímavá věc a je fakt hustý, že tohle to funguje a že náš vlastně lidský mozek prostě stejně jako tu manifestaci bere tak a vlastně plní vám přání. Hrozně neumím vysvětlovat, ale můžu 100% říct, že tato věc funguje a tato věc vám reálně splní vaše přání. Já jsem se to tady i napsala a taková menší moje definice, jak jsem si to napsala já a jak tomu rozumím já. Sublimial je zvuková nahrávka, kde jsou skryté afirmace, myšlenky, které vaše vědomí nepozná, ale vaše podvědomí ano, a tím pádem to hned jde do vašeho podvědomí a začíná to fungovat. Lépe řečeno, je to taková nahrávka, prostě kterou nerozeznáte vy, nerozeznáte slova ani nic takového. A vlastně to, co slyšíte, fakt nechápete, co to je, ale hned to jde do vašeho podvědomí, které to chápe a které si to vlastně nechává v tom podvědomí a funguje dál. Tady vám dám kousek nějakého Sublimiálu, abyste zhruba pochopili, o co jde. Jak jste mohli slyšet, neboli spíš neslyšet slova, prostě nejsou tam žádné slova, jak jsem řekla, může to být s hudbou, nemusí to být s hudbou, je to už na autorovi. Je extrémně moc různých sublimiálů na úplně různá témata. Já, jelikož umím rusky, tak jsem se našla jeden skvělý kanál jedné holčiny, která právě dělá tady ty sublimiály, když tak vám ho dám dolů do popisku, pokud rozumíte rusky. Pokud rusky nerozumíte, tak vám dám dolů do popisku ještě jeden kanál s prověřenýma sublimiálama, které já používám, které já poslouchám. A tady bych se právě ráda zastavila u autorů sublimiálu nebo u tady těch videí, vlastně videí, a.k.a. zvukových nahrávek. A to je, že radši si prověřujte, co posloucháte. Já vím, že jakoby vy to nepoznáte, co tam slyšíte, nejsou tam slova, ale já vám nechám zdroje, který mám určitě prověřený, protože se stala, teď nevím, jestli to bylo v Americe, ale se stala taková věc, a to je to, že někdo v Americe udělal nějaký sublimiál, který pojmenoval prostě sublimiál pro třeba energii pro vás, a nereálně tam z toho sublimiálu se dostali lidi do nemocnice, protože tam byly ukryté věci jako zabijím sebe, pomalu umírám a podobně. Takže nechám vám dole jenom prověřený zdroje a radši si ty zdroje prověřujte, neposlouchejte úplně random sublimiály, který najdete na YouTube, protože je to nebezpečné i pro vás. Jak už jsem řekla, sublimiály můžou mít úplně různá témata. Já poslouchám například sublimiál pro peníze,
Pak ještě poslouchám pro zvětšení sebevědomí a odvahu a ještě na školu vlastně, jakoby pomoc při studiu, něco takového. Na konci vám řeknu, jak jsem já zjistila, že to funguje, ale teď vám ještě chci říct pár bodů k tady tomu. A první bod je, že tady ten subliminál musíte poslouchat minimálně 3x denně. Můžete ho poslouchat až 10x denně, jo, ale fakt je minimum prostě 3x, když najdete si volnou chvilku. A u toho můžete dělat úplně cokoliv, ale neřídit. To je to, co jsem si přečetla, protože vlastně u toho subliminálu se uvolňujete, vaše podvědomí to tady nabírá jakoby do sebe a nemůžete u toho řídit, protože jste prostě rozptýlený, takže můžete udělat reálně cokoliv, ale prostě ne třeba řídit nebo opravovat něco, co chce víc úsilí a soustředěnost. Další bodík je, že může vás začít u subliminálu hodně bolet hlava, je to normální, a proto je taky důležitý pít vodu u subliminálu, jako nemusíte, ale je to lepší, aby vám prostě nebylo špatně, protože to vaše podvědomí vlastně vstřebává do sebe a prostě jsou změny v tom organismu a já nevím, nejsem biolog, nemůžu to úplně vysvětlit, ale jak jsem řekla, vaše podvědomí to dostává do sebe a pokud nevíte, co je podvědomí, tak to zjistěte. Ale podvědomí je to, co vlastně ovládá váš mozek vás, bez vašeho vědomí. Snad jsem to teda víceméně vysvětlila dobře, pokud máte nějaké otázky, tak mi určitě napište na Instagram, snažím se odpovídat úplně všem. Ale teď už jdeme k mojí zkušenosti a tady první, co jsem zkusila, byl subliminál na peníze samozřejmě, protože všichni chceme peníze. No a já jsem ten subliminál poslouchala asi den, reálně prostě jsem si to pustila 4x asi, možná i méněkrát, možná 3 nebo 4x za ten den. A už hned večer jsem dostala, je to reálně taková jako maličkost, ale takhle to začalo, jsem dostala od mojí mámy prostě peníze, protože já bydlím sama a prostě ona se rozhodla, že mi pošle nějaký peníze na bydlení, i když to už dávno nedělala, prostě mi řekla, že mi něco pošle třeba na jídlo a takhle. A samozřejmě může to být náhoda, ale opravdu to jsem se už jako divila, protože to je celá hustá náhoda. Ale to byla první věc. No a čím víc to poslouchám, já už to poslouchám asi týden, měli byste to poslouchat minimálně 30 dnů, prostě, což je měsíc, pokud nevidíte hned žádné výsledky, tak prostě 30 dnů, i když ty výsledky většinou přijdou jakoby hned. No a jak to poslouchám měsíc, tak teď mi prostě přišly ještě peníze z jiných zdrojů, prostě na který jsem zapomněla, nebo prostě který mi přijít neměli. A je to opravdu věc, kterou můžu říct, že funguje 100%, pak poslouchám ten subliminál na sebevědomí a musím říct, že opravdu mi to pomáhá, možná je to placebo efekt, ano, nic neříkám, je to možný, všechno je možný, ale opravdu mi to hodně pomáhá a zkuste to, protože je to fakt hustá věc a taky to patří vlastně do afirmací a prostě tady do psychologie. Takže to zkuste, ještě jednou říkám, dole vám nechávám odkazy na moje prověřené zdroje. Pokud máte jakékoliv otázky, tak určitě běžte na Instagram, zeptejte se mě, hned vám odpovím. Pokusím se vám odpovědět co nejdřív teda. Pokud teda to začnete poslouchat, tak bych byla moc ráda, kdybyste mi poslali pak výsledky na Instagram nebo tady do komentářů, jestli teda jste viděli hned nějaké výsledky, byla bych moc ráda a aby lidi ostatní viděli, že to vlastně reálně funguje. Uvidíme se u dalšího videa a všechny miluji.